Tak se, maminko. Hodně štěstí, zdravíčka. No, 4 ročky má slečinka naše. Hodně štěstí, zdraví. Aby si sfouknul svíčku a něco si přej. Samuška. A tady máš 4 ročky. To ti ještě taťka jel ráno koupit, rychle do obchodu. Tady no, a to jsme nafukovali v noci. Barvy Lollipops. V Kauflandu někde. A tady máš nějaké mlsky a pak si vybereš tam toho plíšačka, jakého chceš, jo? Protože ten už tam nebyl večer, to už bylo zavřené. A co? No, protože taťka ti jel ještě v noci pro toho plíšačka, jak si spinkal. No, proto styče. Ale on už tam nebyl, oni už to zavřeli. Ve 12 už to bylo zavřené. No, takže si pak zajdeš odpoledne, jo? Ve školce a ať tě kluci milují. No, tak to bylo krásné. To bylo krásné. To jsou sami? A jdeme na snídaní. Ale rozčišem se jenom, holky. A my už letíme na snídaní. Ne, 7. Už tam, jo, říkám právě, máme poslední hodinu. Do 9.30. A jo, tak snad. A my jsme ráno na snídaní. No, jak jinak. Že? Mali si bere Nesquik. A myslíš, že mám říkat? Se nám udělá kávu. Marcel už jde. Kavičku. Už jsem si to tady celé vysanitolovala. Přivezl Marcel z Lidlu sanitol. No, takže tak. A sedíme a ty cikady poslouchejte, to je úplně skvělé, protože to třeba v Podkoře nebylo a nebylo to ani minulý rok na víru. A to mi chybělo. To je, ty cikády, to poslouchat. Tady je to, já ti dám tu, já si dám ty nohy dolů. Hi. Sáminko, tak co? Jak tam je, hele? Dobře. Počkej, to budu držet, bo ty za tím hážíš. Tak Salminko, hodně štěstí, zdraví. Ať tě líbí ve školce. Ať posloucháš mamku. A ať máš hodně kamarádek a kamarádů. Řekni děkuji, Adelko. Děkuji, Adelka. Dobré ránko, my vás zdravíme, my jsme zase v autě, tady nás uvidíte častěji v autě, protože... Já jsem tu furt. Jo, a jak tu furt sedlo. No. Včera večer, dneska, ráno. No, jedeme si do Lidlu pro nějaké pití, protože jsme chtěli koupit to pití tam, ať to tam máme sebou i na tu pláž, protože z té pláže se vám furt nechce lítat na to pro pití nebo něco, takže tak. Pak jdeme dneska jsme si řekli, že si uděláme takový trošičku více odpočinkový den a to, že budeme teda tady, využijeme toho jakože pítí všeho, dáme si kukuruz konečně, holky se těšili na kukuřici a Podkoře jsme ji nikde neviděli a tady už ráno slyšeli takové to, jak s tím chodí a troubí, tak hned. Nebo už to fouká. Je horko fakt. Hned kukuřice, kukuřice, tak jsme říkali, zajdeme. Budeme i kukuřici a tak. Jestli tam bude styč, já nevím, podíváme se, co bude na té recepci. No, takže dneska na pohodu a zítra bychom mohli už někde vyrazit, co? Na pár plánů, jakože je Split, Trogir, Čijovo, a tak. A máme tady asi kilometr, možná dva letiště tady je hned. Takže vám to natočím, jak nám tam lítají fakt jakože letadla přímo nad hlavou. Kdo letadla nemá rád, tak se mu to líbit nebude. Ale my, jelikož se nám to strašně líbí, jak to tady to je. Tam je runway a tak, víš. Takže to je pro nás takové plus. A v noci letadla nelítali. Ale ráno už jsem slyšela turbíny, jak tam startovali.
Dívej, tady je letiště. Tu, když chceš přiletět z Ostravy, tak tu vystoupíš a jsi tam. Což tenhle to resník je úplně pro to vydávání. Aha, no to jo, no, ale to je, nevím, jestli se ti vyplatí ta letenka, víš? Letenka dražší než celý hotel. Mysleli jsme, že to v tom obchodě bude také šup, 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 ale už jak jsme tam vlézli a ty šílené řady, to bylo tvou hrozné, no. A taková nevýhoda tady toho ubytování je, že tam fakt není ani nůž. Nejsou tam ani žádné takové držáky třeba na utěrku nebo na něco. Takže jsem si tady kupovala i sačky do koše a mop. Nebo jsme tak teda. Tak, jdeme k moři. To je jediné štěstí, že je tady fakt úplně kousíček po rovince, že tady hned zajdeme doleva a tam už bude skoro mořičko. Tam je moře. Tady je jeden, když jdete kolem toho, takový starý hotel, co asi k tomu patřil, ale jsme říkali, že to je zvláštní, že oni to prostě ti Chorvati nechají zajít, takže to prostě tady úplně zrujnovat. Je z toho ruina, tak hotel na prozkoumavačky. Že přitom by to bylo pěkné, kdyby to tady vystříhali. Jo, můžeš, kdyby to tady vystříhali, měli by lidi úplně krásně výhled na moře, hned vedle té restaurace. Tak hezky by to mohlo být. Nechápeme někdy ty jejich posuny. Takové, no. A trošičku si ze vším tak pohrady, že kdybych to tu měla já vzít do parady, tak... No ty brďo, by se lidi nestačili divit. My jsme tady na pláži, pláž není špatná, není tady skoro nikdo. Tak nemusíš mít, ale našla, že je tady v moři písek. Tak je úplně šťastno. No, já přijdu za chvíličku. A už se to aj ten... Ta mořská mlha. Ono to prý nebyl saharský písek, protože to byla nějaká mořská mlha. Jak jste říkal, že byla teplota ve vzduchu větší než je moře a že... Teplota moře a že se to nějak vypařovalo, sráží, já nevím přesně, no. Ale jak se to kondenzovalo a že to udělalo tu mlhu v pozdali. Takže to byla prý nějaká mořská mlha. A teď už ji konečně vítr trošku rozfoukal, že... Tak už to není tak hrozné, no. Že už tam vidíme Split, aha, tam je jachta, tady je jaja. Věříš to fakt? Čemu? Že tam je písek. No věřím ti, že tam je písek. Věřím, věřím. Pojď se podívat. Lali se potápí zas. Saminka, jo, Saminka klasika baští. A zase jsou kostky, že si zahrajeme kostky, že? Jo? No, že to přece kulnem, ne? A kdo bude mít nejvyšší číslo pak? Jo? Potádek. Jo, tak si to budeme psát. Ok? A to musí jako být takhle? Jo, jako tak. Ne, to jsi tam měla nechat, počkej, to tuto. Tak to nechej. Ty mi to vždycky vždyš taky bíjne zmínku. Tak co, Potapko? Kde máš boty? Bylo tam něco? Bylo tam něco? Nebylo tam nic? Ty jsi chceš taťku zase potapit, že? Jo, já chci bez kruhu. Já jsem bez tu. Bez čeho? Bez kruhu. Však nemáš kruh. Ale ta staťku daleko si neplaví. To neupláveš tak daleko, tak dlouho. To ne, ale to neupláveš, tak to ne. To ani nemusíme zkoušet. To ne? Si vem menší kruh nebo třeba rukávky nebo něco, tak daleko ne. Tam je pak fakt hodně hloubka. Mám tu lehátko, třeba na něho se za to lehne. Vidíte na to, jak je dali daleko nebo dobře rozpůjce. Nebudu říkat, že jsem nervózní. A my tady se Saminkou sbíráme kameny z moře. Teď jsme na kutku, ať je to tady takový stup v klidu. Tak, Saminka si našla šnečka, tak si hraje se šnečkem. Lali už jde vyhlížet, jestli už tady jde ten s tou kukuřicí, protože už tam viděla pana, co chodí s kukuřicí. Dočkali se holky kukuřice. Voní to krásně, že? Kukuřice už tu stojí 3 Ečka, ty brďo. 3 kukuřice, aha, 3 kukuřice skoro 230 korun. Ale nevadí. Stalo kolik? Předtím byla levnější, předtím myslím 2.
Ale vy jste se celou dobu... tam dala vidět, ale celou dobu jste se těšili, že na ty kukuřice. Dobrou, choď. Chci se ještě asi ze soli, ne? Však ty máš ráda ze soli. Tak potápět ze Sahary je tady. A ty tam písek. Lali tady loví všechno. Šreky, mušle. Co tady ještě lovíš? Lali ješky. Mame, mumumi. A co ty to máš? Ukaž, ty máš furt ty šnéčky, že? No. On se vytáhne a... Vytáhne a schová, že? Zas. Tak my jsme se před chvíličku vrátili z pláže. Tady ještě sedím. Uvažuji, že si dám kávu, ale zase si říkám před večeří. Když si pak rozebnaru tu večeri, když se teď zaplním kávou. No, Marcel ten se koupil, holky budou tež. A pak vlastně po té večeři jsme chtěli zajet ještě do té Kaštely. Salminka by si tam byla toho stýče, jak ho strašně chtěla. A zajdeme na zmrzku, no a pak půjdeme tady. A sedneme třeba venku. Holky to bude zjít na kolobce, tak protože jsme takový ulítaní za ty poslední dny. A to jsme na zítřek naplánovali, že pojedeme Čijovo, pak chceme Split Trogir ještě stihnout, takže to takové ulítané, no, trošku. Ale to mám zase ráda, tu aktivnější dovolenou, ale taky mezi tím nějaký den třeba pauzu, že fakt se povalíte na té plaži a tak, což bylo dneska a je to úplně super. Tady holky odloží. Ne, tam si tady vedle jají. Salmi, a to tu není v vchodu. Se parkujou kolobky a jdeme. Jdeme. My sedíme po večí, ale i tady, aha, objíždí celý areál. Jasné, jasné, Minka tráví. A Marcel, pivko. Ale co udělala teďka Salminka, že? Jak bylo v Lužnici. Já jsem tam přišla a ona, mamko, dívej, to je hezké. No to. To hubičko smíš. Jo, já vám to ukážu, ona jsem kreslila název, říká, pane bože. Ale... Jako ono to, to tady, já si myslím, že oni si tady toho ani nevšimnou popravdě. Co? To je výrazné. Já to, no ale... Zvolila dobrou baru. No, oranžovou. Ale tak, no, dneska máme tady klid. Já už jsem se tak nějak s tím trochu jakože smířila, jak jste mi psali i na Instagram a tak, že toto, jako určitě si to pak nenechám, jenom tak, budu psat na české kormidlo, budu tam některé to... ať už jako se bude něco dít nebo ne, tak o tom tam chci napsat tam mají recenzi a tak. No, takže... Dobré. No, to dobré. A jak jste se mě ptali, jestli jsme neviděli fotky, tak my jsme fotky viděli, ale jak jsme se teďka bavili tady teď s lidma z Česka, co jakože jak to viděli, tak slečna prý brečela, jak toto. Takže ty fotky jsou asi tak pár let, jakože možná 10 let zpátky, kdy to je všechno. Počkej, on říkala, že 31, kde my jsme byli původně, že to vypadala nejlíp. Tam je 31, jo? Nejlíp. A my jsme z ní utíkali. My jsme z té 31 utíkali, ale vůbec jsme si nepomohli, protože i 35 vypadá strašně. Ale no, jakože prostě mi spíše vadí, jako jídlo, všechno tady dobré, to se dá. S tím jsme se tak shodli a i s nima, že jsou spokojení, tak jak my. Ale prostě tady ta služba, jakože i když si zaplatíte, protože i to ubytování si myslím, že dělá dovolenou. Jako, jo, ale počítali jsme s tím, že to bude prostě vypadat takové starší a tak, což jo, ale ty služby tomu tady vůbec neodpovídají. Jakože přijdete, nemáte žádný příbor, žádnou varnou konvici, žádný talíř, nic, tam dva hrnky. To mi prostě strašně vadilo a rozpraskaná linka a rezavé zrcadlo a tak to mi prostě hrozně vadilo a může si každý říkat, že jsem frfně jaká jsem, ale i tak, jakože to byly peníze, nebyly to úplně nejmenší peníze, když jsem si to vlastně tak propočítovala. Takový, jakože když si spočítám to celé Chorvatsko, tak bychom úplně v klidu mohli jet za to někde do Turecka, Bulharska nebo tak. Tak chcete, to tomu odpovídá, že? No, ale dobré, jak už jsem říkala předtím, uděláme si to hezké i tak. Tady člověk fakt tráví, jakože se jde osprchovat, vyspat a maximálně si dát kavu a pak jde k moři nebo do města.
No, nebo tak. Já jak bude konec pobytu, tak vám pak udělám ještě jedno zvlášť video, jsem si říkala, protože to tady teďka nechci dělat, když tady jsme ubytovaní. Natočím si v pátek, protože odjíždíme v sobotu, tak si natočím v pátek tady prohlídku celého areálu a tak napíšu to přesně název a tak, ať se můžete podívat třeba i na ty fotky toho českého kormidla pak tady, anebo pro lidi, co třeba hledají to ubytování, tak ať kouknou, ať sami zhodnotí, jestli tady chcou strávit dovolenou nebo ne. Ale taky jsme se shodli s tím, že kdyby se tady zainvestovalo více peněz, tak je to tady úplně, úplně boží. Jak pro děcka, nějaká třeba prolízačka, nějaká, já nevím, nějaká houpačka, nabarvit ty domečky, více to pouklízet. I když s tím starým nabytkem třeba, tak to více to... Jo, to jste byli dlouho, dlouho jste jezdili. Tak nejezdí. Já jsem spocený víc jak na jo, pláži. Já prostě jak nejsem ještě taky. Jak nejsem zvykla na tu jízdu, jakoby, ježišmarja, mi vypravej slovo dneska, no, bez té shelterpacky. To je manuál, no? No, z toho manuálu, jak jsem zvykla to do SGčko, tak... Ty až víš DSGčko. To je jediné, co vím, já jsem automat, jo. Ale DSGčko automat, ano. DSGčko, jak jsem to zvykla. Ještě pěkně ty světilka. To je fajn. Soustředit se radši tady na řízení. Mamka, no? Já bych si neuměla tu nohu. To nevadí. To nevadí, umím, jak budeme doma. Doprava. Ano, doprava. Směr Split. Tady vpravo, ano, ano, stopka. Si připadujeme v autoškole. Volno. Můžeš. Hlavně to nezdechne. Hlavně to nezdechne, prosím. Dobré, no, tak to asi přesednem. Kaštela mě volá. Já už neřídím, protože jsem měl 4 pivka. 4. A to už bych se nevlezl do 0,5 asi. Asi. A ty jsi tak zodpovědný, že neřídíš. Ano, přesně tak. Když alkohol, jsi chtěl říct. No, děkuji. Prostě tak, jak v Česku. Tak, jak v Česku. Jak je omamený mozek, nesedat za volant. Chraň tě ruka, pane. Podívám se. Mimochodem jedeme pro plišáka, jo? Jedeme jenom pro styče od saminky, protože ta si ho přála na narozeniny. Trošku jsme chtěli, ať jdeme zítra, ale ona chtěla dneska, že? Včera večer jsem tam byl v 11 a nevyšlo to. A já jedeme... Taky něco koupil, ano, co dobu jedem dobře, to říkám. Já nevím, jestli mě tady zkoušíte. Já nevím, jestli tolik eur, mě budu muset vybrat. A my tady jdeme cestičkou s holkama, samotné, pro toho styče, protože, teďka si počuji, ne, teďka si vylil do rozkroku celý olej od elektronky, takže vypadá, jak by se pochcel. Tak říkal, že nikde nejde, no tak jdeme sami do kaštely. A tady takové uličky úplně. No, však jdeme k moři tam. Takové uličky úplně. Večer bych tu nechtěla jít. Jsem tu mastiče, ještě čekáme na cukrovatu. Počkej ty brďo, holky mají vatu. Jdeme? Pete, jdeme za tačkou, on tam se šíří v tom autě. A jdu za Mm. Dorazila za náma rodinka. Radka má hezký overal. Tak se ti líbí ve školce a máš hodně kamarádů a kamaráde.